Vítám vás u dalšího videa z prostředí Google Keep. Dneska se podíváme na to, jak někomu nasdílet poznámku, nebo jak si nastavit upomínku, která se zobrazí v závislosti na místě nebo čase. Nejprve se podíváme na to, jak někomu jinému nasdílet naši poznámku. Co to vůbec znamená, to, že někomu nasdílíme naši poznámku? Tím mu umožníme, že danou poznámku může upravovat, může přidávat obrázky, měnit barvu a podobně. Stačí kurzorem myši najet na danou poznámku, kterou chceme sdílet, a ve spodní části si najdeme ikonku spolupracovníka. Klikneme na ní levým tlačítkem myši a napíšeme e-mail toho, komu ji chceme nasdílet. Potom klikneme na tlačítko uložit. Poznámka je nyní trošičku upravená, protože ve spodní části se navíc objeví fotka toho, pokud ji teda má samozřejmě přiloženou ve své e-mailu nebo mailové schránce, tak my vlastně vidíme, kolik lidí sdílí. To znamená, za každého člověka, který by to měl poznámku sdílenou, bych tady měl další kolečka. Zároveň tady vidíme, kdy jsme naposledy poznámku upravili nebo ji upraví daný člověk. A jak to vypadá u toho, komu jsme pozvánku poslali? Pojďme se podívat do mailu. Daný uživatel vidí potom e-mail, ve kterém je napsáno teda poznámka sdílená s vámi, název poznámky a samozřejmě rovnou má odkaz přímo na danou poznámku do aplikace Keep, což je celkem pohodlné. Keep toho umí ale mnohem více. My si ukážeme další vychytávky, které nám nabízí, a první z nich jsou určitě upomínky. Na upomínání je dobré mít nainstalovanou na mobilu třeba aplikaci Úkoly Google, nebo ji můžeme najít i třeba integrovanou přímo v prostředí Gmailu. Nicméně, pokud bychom nechtěli třeba se zabývat další aplikací nebo si nechtěli instalovat další aplikaci do mobilního telefonu, můžeme vlastně u svých poznámek nastavit připomenutí a ty se potom chovají jako upomínky. Pojďme se podívat, jak na to. Já si třeba budu chtít připomenout tento seznam věcí k nákupu, takže mi stačí si myší najet na danou poznámku a v levém dolním rohu mám zvoneček, který symbolizuje připomenutí. Klikneme si na to levým tlačítkem a můžeme si vybrat. Google nám samozřejmě nabízí nějaké možnosti, které jsou předdefinované, což se týká hlavně data a času, nebo si můžeme vybrat konkrétní datum a čas podle toho, jak my potřebujeme. A dokonce si můžeme vybrat, jestli se má ta upomínka opakovat v nějakém intervalu nebo ne. Což je super, ale mnohem zajímavější je, že my si můžeme nechat připomenout danou poznámku, pokud se nacházíme na určitém místě. Takže já si kliknu na vybrat místo a dejme tomu, že půjdu na nákup. Půjdu třeba do Kauflandu v Kutné Hoře. Takže já si tady zvolím Kaufland Kutná Hora a uložím si ho. Tak, najednou se mi vlastně tady objeví symbol mapy, spíš místa na mapě, a mám u toho napsanou teda i adresu samozřejmě. A pokud mám mobilním telefonu nainstalovanou aplikaci Keep a zapnutou GPSku, tak jakmile se dostanu do tohoto místa, tak mě vlastně vyskočí na displeji tahle ta poznámka, kterou mám, a vlastně můžu nakupovat, což je celkem pohodlné a velmi efektivní. To by bylo pro dnešek vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budeme rádi za like, koment nebo subscribe. A kdo by chtěl, může naši YouTube tvorbu podpořit. Více informací najdete v popisku tohoto videa. Mějte se hezky.